Když jsem se včera umělé inteligence ptal, co za trendy nás čeká v oblasti SEO v roce 2023, odvětila mi, že je potřeba si uvědomit, jak dynamicky se SEO aktuálně vyvíjí. O to víc vidím velkou důležitost v konferencích, jako je ten dnešní opět vyprodaný SEO Restart. A jak to tady dneska vypadá? Tip nebo radu pro link building v roce 2023, tak co by to bylo? Byl by to právě to odkazování přes brand nebo ty citace? Určitě odkazování přes brand si myslím, že bude hrát nějakou roli, a to, jak jsem zmiňoval na přednášce, že to je to nejpřirozenější, co vlastně každý může vložit na svůj web, ale zároveň ty citace, protože to je něco, co není ovlivňování, je to přirozený, tak by se to mělo dělat, a pokud já ten článek rozšířím o nějakou citaci, o nějaký výzkum nebo o cokoliv vlastně, tak to je přirozený, a vlastně myslet trošku jinak a dělat i věci, které nedávají smysl, to znamená třeba odkazování z holý URL adresy, i když nám Google ve svých guidelinech říká, že to není úplně správně, že takový odkaz nemá rád. Ahoj Radku, Google Analytics 4, evoluce nebo revoluce? No, jednoznačně revoluce, je to úplně jiný přístup k uživateli, k měření a k návštěvám, takže revoluce. Času si věnoval poslední 3 měsíce umělé inteligenci a zkoušení různých nástrojů? No, teďka mám pocit, že skoro veškej. Začátek byl jako, že to je hezký, a vlastně takový ty dopady mi začaly docházet, když jsem začal přemýšlet, když se to začne integrovat do vyhledávačů, jo, a tam jsem si říkal, aha, tak to může úplně změnit spoustu věcí. Tyhle ty jazykové modely budou běžnou součástí našeho života, jako jsou třeba teďka mobilní telefony. Vlastně spoustu věcí už nakonec nebudeme dohledávat. Placená verze ChatGPT Plus, a potom jako druhý mě strašně oslovil Jasper, a třetí český marketing manager. Mluvil jsi o reputaci, důvěře na webu. Jak ji promítnout, když třeba za tebou přijde klient, který provozuje svoji činnost 5 roku a ty tam potřebuješ dodat důvěru a reputaci? Důvěra a reputace, takhle, těch kanálů, jak tohle doručit, je víc. Ono, ten obsahový marketing není jenom SEO. V rámci SEO a webu se doručují tyhle věci pomocí právě případových studií, recenzí nebo nějakých testimoniálů, ale nestačí to. V obsahovém marketingu tam hrajou největší roli e-mailing a pak třeba nějaký jako PR a sociální sítě. Ono, tu důvěru je těžké vybudovat, a budují vlastně celý ten digitální mix. Obrovský web rovná se obrovská firma. Jak si protlačit tyhle úpravy? Je to náročný. Je to hlavně náročný časově. Obnáší to oběhat spoustu schůzek, spoustu lidí, a namyslet si nějakým způsobem strategii, odprezentovat i těm správným lidem a prodat jim tu myšlenku, že je potřeba na webu udělat nějaký úpravy a co to přinese, proč je to důležitý. Já si v skutečnosti myslím, že to vyjednávání a ten lobbying je možná cennější než ta technická znalost. Z kolika procenty teda článek na pilulce tvořený umělou inteligencí? Z 0%. Doopravdy my si dáváme fakt jako záležet na to, aby to byly naše texty a aby ty copywriterky si to téma skutečně prostudovaly, protože už jsem o tom mluvil i na přednášce, je tam strašně složitý fact-checking, ta umělá inteligence si hodně vymýšlí, a v našem oboru to je dost nebezpečný, za prvý kvůli těm čtenářům a za druhý i kvůli jako suklu a případným pokutám za nesprávný tvrzení. Porovnávali jsme Ahrefs, Marketing Miner a Collabim, a reálně v každém scénáři, který jsme se snažili nějakým způsobem zjistit a získat na to odpověď, tak v každém ten nástroj vyšel jiný. Takže reálně se nedá povedat, že tento nástroj je na obecně nejlepší na získávání dat o vyhledávanosti klíčových slov. Co jste tam vlastně měřili? Já si pamatuju ty nulové hledanosti, což mi přišlo zajímavý, ale byly tam určitě i další parametry. Využili jsme data z 25 webů z Google Search Console, a naším cílem bylo získat len ty klíčové slova a ty impresie, kde za celou dobu merania jsme mali vždycky pozici 1 až 8. Takže dá se povedat, že vždycky
keď bolo vyhľadanie, tak sme sa zobrazili na prvej stránke a teda nastala tam tá impresia. Pro co využíváš Ahrefs ty nejčastěji na té každodenní bázi? No nejčastěji samozřejmě linky, dívám se, jak nám přibývají, co dělají vlastně ti ostatní, abych jako zjistil, jaký techniky používají, protože to nějakou reverzní analýzou se dá zjistit. No a jinak druhý nejčastější použití pro mě opravdu je jejich Keywords Explorer. Tak takhle to dneska vypadalo. A jak to bude vypadat příště? Dejte nám zpětnou vazbu, sdílejte tohleto video a nezapomeňte odebírat DigiChef. Těším se na příště.